Dobrý den. Dovolte mi, abych vás přivítala na Dní otevřených dveří Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Mé jméno je Miloslava Dvořáková a zvu vás na katedru francouzského jazyka a literatury. Na úvod bych vám chtěla nabídnout krátkou prezentaci katedry. Takže jsme na Univerzitě Hradec Králové, vítá vás Pedagogická fakulta ještě jednou a její Dny otevřených dveří. Naše katedra vznikla v říjnu 2016, ovšem s tím, že byla statutárně proměněna z oddělení francouzského jazyka a literatury, které bylo založeno v 90. letech v roce 1992. Katedra vzdělává budoucí učitele francouzštiny základních a středních škol a také odborníky v oblasti cestovního ruchu. To znamená, že nabízíme programy učitelského zaměření, ale také programy zaměřené na oblast cestovního ruchu. Katedra sídlí na budově A Pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové. Je to budova, která je součástí budoucího univerzitního kampusu. Odkazy na webové stránky nebo na Facebook můžete využít pro další informace. K personálnímu obsazení katedry. Vedoucí katedry je doktorka Michaela Mádlová, která se zaměřuje na výuku didaktiky francouzštiny jako cizího jazyka a také na fonetiku francouzštiny. Moje jméno vidíte na druhé pozici. Zabývám se normativní gramatikou francouzštiny a také ji vyučuji v kurzech morfologie a syntaxe. Referentkou katedry je paní Barbora Treskoňová. Na katedře působí také dva docenti v oboru francouzské literatury. Je to docentka Květuše Kunešová a docent Aleš Pohorský. Magister Nicolas François Porta vyučuje jednak reálie frankofonních zemí, Francie a frankofonních zemí, dále vede kurzy konverzace francouzštiny a semináře zaměřené na písemný projev ve francouzštině. Nabídnu vám bakalářské studijní programy a hlavně ten první, o který je zájem. Francouzský jazyk se zaměřením na vzdělávání. Je to 3letý bakalářský studijní program. Nabízí dvouoborové studium ve volné kombinaci podle nabídky Pedagogické fakulty. Právě volná kombinace oborů je jednou z velkých výhod naší fakulty. Uchazeč si zvolí dva obory programu major nebo minor. Major jakožto hlavní a minor jakožto vedlejší obor. Ty dva programy se liší pouze zařazením bakalářské práce, kterou student píše v programu, jaký si zvolil jako major. Jinak zvolený program major není možné v průběhu studia změnit. Samozřejmě po ukončení 3letého bakalářského studia je možno pokračovat ve studiu navazujícím. Je to navazující učitelské magisterské studium, které rozlišuje 2 stupně. Je to učitelství pro 2. stupeň základních škol nebo učitelství pro střední školy. Vedle francouzského jazyka se zaměřením na vzdělávání nabízíme také cizí jazyky pro cestovní ruch se zaměřením na francouzský jazyk. Jedná se o dvouoborové studium cizích jazyků, kde můžete kombinovat ze 4 možností. Je to angličtina, němčina, francouzština a ruština.
Uchazeč si v kombinaci volí program major nebo program minor a zase platí stejná pravidla. Studijní program major a minor se liší pouze zařazením bakalářské práce, kterou student píše v tom programu, který si zvolil jako major. A zvolený program major není možné v průběhu studia změnit, to platí stále. Zajímá nás samozřejmě, nebo vás samozřejmě přijímací zkouška, její průběh a její zadání. Uchazeč o toto studium, o studium bakalářských studijních programů, musí absolvovat střední školu a ukončené studium musí mít maturitní zkouškou. Předpokládá se zde jazyková úroveň B1 podle evropského rámce pro jazyky. Přijímací zkouška se skládá z písemného testu, to znamená, je pouze písemná. Test obsahuje 4 části. V první části zpracováváte 25 zadání. Je to část zaměřená na gramatiku. U každého zadání máte volbu mezi 3 možnostmi, z nichž jediná je správná. Druhá část vám nabídne souvislý text. 2 krátké souvislé texty v rozsahu kratšího odstavce, kde zase doplňujete některé z gramatických jevů. Jsou to buď členy, předložky nebo slovesné způsoby a jejich časy. Třetí část zahrnuje porozumění textu formou odpovědí na zadané otázky. Jedná se zpravidla o článek z aktuálního tisku, na který potom reagujete v odpovědích na zadané dotazy. A poslední 4. část je zaměřena na reálie, ale nejen na reálie, je zaměřena i na literaturu, kulturu, všeobecně kulturní rozhled, na historii z Francie i frankofonního světa samozřejmě. Čítá zase 25 zadání, kde volíte ze 3 možností správnou odpověď. Jak vidíte tady z tohoto přehledu, maximální počet bodů, který můžete získat za písemnou zkoušku, je 200 bodů, minimální je pak 100 bodů. Důležitá informace následuje na této stránce. Přijímací zkouška může být prominuta těm uchazečům, kteří při prezenci předloží diplom DELF B1, B2 nebo C1. Pokud takový certifikát doložíte, získáváte automaticky 100 bodů jako minimální hodnocení na hranici úspěšnosti. Samozřejmě můžete písemnou zkoušku konat, zpravidla získáváte mnohem větší počet bodů. A výsledek za tu písemnou zkoušku vám je potom započten. Samozřejmě musíme počítat i s výjimečnou situací, která pokračuje také v letošním roce, a v případě vládního opatření omezení osobní účasti uchazečů bude přijímací zkouška probíhat distanční formou a podmínkou pro přijetí bude zase ukončené středoškolské vzdělání, samozřejmě maturitní zkouškou, a uchazeč je potom přijat víceméně bez přijímací zkoušky pouze po předložení dokladu o předchozím studiu francouzštiny. Je to studium buď na gymnáziu, na jiné střední škole, na jazykové škole. Může to být i absolutorium jazykového kurzu a samozřejmě také doložený certifikát DELF B1, B2 nebo C1. Navazující magisterské studijní programy bych teď skočila. Pokud vás zajímá ještě další charakteristika katedry,
Katedra spolupracuje s řadou institucí na úrovni regionální i mezinárodní. Je to především Alliance Française v Pardubicích, se kterou úzce spolupracujeme zejména v posledních letech. Alliance má dokonce detašované pracoviště na naší katedře a společně pořádáme nejen aktivity pro studenty a veřejnost, ale také volné kurzy francouzštiny pro zájemce. Další institucí, se kterou katedra úzce spolupracuje, je Sdružení učitelů francouzštiny. Následuje asociace Gallica a ze zahraničních univerzit jsou to univerzity Lille a Lutych, čili Liège. Samozřejmě na regionální úrovni spolupracujeme úzce s mnoha základními a středními školami v Hradeckém kraji. Katedra organizuje řadu akcí pro žáky a studenty v rámci tzv. Pedagogických dnů, které probíhají zpravidla v březnu v rámci celé fakulty. A právě v rámci těchto pedagogických dnů se koná také mezinárodní konference o literatuře pro děti a mládež. Už řadu let probíhá každoročně. Hlavní organizátorkou je docentka Krejtuše Kulišová. Doufejme, že situace letošního roku umožní konání této konference. Pro studenty jsou samozřejmě otevřeny možnosti v oblasti zahraničních studentských mobilit v rámci Erasmu. Katedra má bilaterální smlouvy s univerzitami ve Francii, jako je Limoges, Bordeaux nebo Orléans. V Belgii je to Liège, Lutych, a ve Švýcarsku Lausanne. To je zhruba vše na krátký úvod o katedře francouzského jazyka a literatury. Zde vidíte budovu A, kde katedra sídlí. Takže se budeme těšit na shledanou.